Dobrý den, nabízíme k prodeji cihlový byt 3+1 o celkové rozloze 75 metrů čtverečních v bytovém domě o 8 bytových jednotkách v Brně Žabořeskách na ulici Horská. V současné době je byt v družstevním vlastnictví a od června tohoto roku se bude převádět do osobního vlastnictví. Byt je ve velmi klidné a vyhledávané lokalitě přímo pod Palackého vrchem, nedaleko VUT. Dispozice bytu je jihozápad a jsou zde pokoje o celkové rozloze 20, 18 a 15 metrů. Kuchyň má rozlohu zhruba 8 metrů čtverečních, komora 2 metry, předsíň 8 metrů čtverečních s vestavěnými skříněmi. Koupelna má 2,5 metru, WC 1,5 metru čtverečního plus balkon o rozloze 5 metrů čtverečních. K bytu náleží zahradní terasa o celkové rozloze 60 metrů čtverečních s vydlážděným posezením a krbem. Dále garáž o celkové rozloze 15,5 metrů čtverečních a zděný sklep. Byt je udržovaný, v dobrém stavu, dispozičně byt připomíná spíše bydlení v rodinném domě. Na bytový dům je dále schválena revitalizační dotace ve výši 2 milionů od magistrátu města Brna pro účely nového pláště domu, výměny oken a izolace střech. V domě je centrální plynové topení s vlastními měřidly v každém bytě. Nová plynová kotelna slouží pro celý bytový dům. Měsíční náklady na energie činí cirka 5 000 na 4 osoby. Obchodní, lékařské a kulturní centrum je zhruba 8 minut pěšky, MHD 5 minut. Les 300 metrů, cena 3,5 milionu, RK prosím nekontaktovat, jsme přímí prodejci.